Musíš! Dobrý. Ty vole, ještě 13 minut. Hrozný, veď. Až to bude dlouhý, budem to zpídat, hned vracet. Zada! Ahoj, Johnny! Stejský dostánek! Michale! Jsi levej záložník, do obránce! Slávo! Slávo! Stejský levej obránce! Máš, co si chtěla? Ty vole. Říkaj, že to byl Mikky, ty vole. Harry, máš čas, máš čas. Harry, bude nákop. To začalo tak, on vole. Formy, pojď blíž, formy. Vytrčí daleko, co mi jde. Zima, jo. Jdi tady, Harry. Jsme podcenili. Pojď! Pojď! Že jsme podcenili ty situace. Dobrý stejsky, dobrý stejsky! Nalezte! Nalezte! Slavo, běžte veř! Slavo! Běžte na půlku, Slavo! Hasič! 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 Házej si ho, Lišáku, házej si ho! Dobře, Miky! Sám, Vakič! Pravá pozor, Vakič, pravá pozor! Ty vole! Miky, výborně! Pičo, ale ten píská fakt všechno. Všechno. Ale dobře. Super, Harry. Upale. Zeď, zeď. Boží první u balonu, jo, pupí chytne, první myšlavé. Harry, dobíjáš, Harry. Stejský, nejď zvídlo. Máš první balon. Dobře. Kumpa si nechce moc šetřit čas. Házel. Rozpíchal, vej, teďko. No. Děkují. No, chceme vyhrát, chce vyhrát. No, jako jasný. Sobě, Lišanu, sobě! Stejský, sobě! Švart. Pojďte do vápna. Přidáme ho, pojďte. Jo, přidáme. Přidáme ho. Stejský! 15 odchází, jo, na druhé straně. Bakič, na pravý, hasič, levýho peka. Bakič, pravýho peka potom, jo. Formy, zprava potom, jo. Ondro, střed potom. Za Ondru, běžte, za Ondru. Ty vole. Ondro, střed, dělej, Ondro. Pak jsi zprava, jo? Do pola, ruky do pola, jo?
Spadni, vole. Bez faulů. Čovej na svoje, dělej! Hrajou! Ty vole. Ty vole, ty tady žveš celý zápas, ty vole. Počkej, Slávo. Pojď, Slávo. Tlačí se, Pěňo. Formy můžeš. Hasič. Pojďte na líst, Ondro, dělej. Běj. A vy byste se neměl správně dotknout balonu, pane rozhodčí. Podle pravidel. Pumpa! Ne, nemá. Miky, musíš. Bez falu. Hoře, Miky. Sám. Hej! Je to naše, pojď, Johnny! Není to vás. Výborně! Pojď víc! Super, Slávo! Pojďte do toho vápna! No, že jsi jako smůlu, vole, že mu to skočí tak, že to bude. Pojďte na obtík, pojďte do vápna! Slávo, do vápna! Slávo, do vápna, pojď ho! Měňo, zůstaň tady už taky, vole. Ondra, hej. Potoč. Tam vlastně nikdo nedá Mikem. Pět minut. Zase si to švudláme ve vápně, no to snad se mi dá. Odskoč, Slávo, odskoč ty! A pojď! Hej! Pojď! Pojď! Golman! Či ty vole. Musíš mu to říct, ale když on se rozhodne běžet. Klid, pojďte! Mekdy na chcet! Ondro, vyhraj hlavu, dělej! Ondro, běž veď! Mezira! Odskoč! Váhyč, jsi tobě obránce. Nabíj mu! Váhyč! Ty vole. Joj, ten dává do mě nervy, ty vole. Super, Harry! Dobře, Harry! Dobře! Málo! Krásič! Pojďme ty, pojď! Fotbal! Ještě! Sami! Lišáku, dostaň to jenom! Lišáku, pojďte do hajny, kusy! Přijdáme! Pak ještě pravě obráce, jo? Dejte na pít, kusy! Jony, u sebe! Tři minuty dáme gól a pojďte! Ondra má pustit.
pak půjdeme tam. Ondro, vykoj nám hro, půjdeme do středu, jo? Já nějak zůstaneme, Gado? To je dobrý. Mario, pumpa! 3 minuty, trať si nahoru! Máte? Jo. Nemáme. Fakt mě, já mám Danky, on má něco jiného. Pojď, Ondro! Jenom barvy máme. No, to stačí. Jde ten balón! Dobře! Super, Jony! Roztáhnem, roztáhnem! Hasič, běž, hasič! Hoď, Jony, hoď, Jony! Doraj, doraj! Váši čas, váši škoda, ty vole! Sám! To skočilo, vole! Piči! Super, Slávo, super, Slávo! Roztáhni to, roztáhni to! On no, kdyby byl chytrý, tak si počká. A pak to čekne do toho. To je infarťáky. Kolej, kolej! Na to, to je sák. On tam jde vždycky tou pravou, vole. Vystup! To je jako člověk! Formy, formy do hlavy! Vyšáka do vožičky, ty vole. Teplou šule. Žvákyč! Srovnej se, srovnej se! Jony, pomůžem lajinu, dělej! Vyšáku, střed! Telefon mám. Jony, jde ti levá ruka. Musíme, musíme! Ne! Kluci, přemýšlejte, přemýšlejte! Míro, Míro, Míro! Počkej, počkej! Upa! Dej! Balón! Ne ty! Chceš napít? Ještě dá. Nebo kopolu. Falešná kola. Já jsem věděl, že mám nějaké hity. Barásku chceš, ty kamátku? Tam ale tu hlavu nestrčí, ty vole. Reformy, dobře, reformy. Musíme, musíme teď! Jory, hrábě. Dobře, reformy! Super, reformy! Sam, sam! Ondro, běž do vápra, Ondro, do vápra, můžeš! Záda, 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 záda! Roztáhni to, Vákyš, roztáhni to! Tady nahoru! Ne, tak to je na piču. Fotbal, fotbal! Tady vem to na sebe, to umí. Ondra, vrhaj! Ondra, vrhaj! Ondra, vrhaj! Ondra, vrhaj! Ondra! Ty se uhádáme, pojď! Pojď ráku! Pojď konec! Pojď lejnu! A kde stavu jel hoří? Smety ho, Ondru, pojď, Ondru, natáhne. 3 minuty, jo? Ještě dvě. Děkujeme. Máme, máme. Ještě máme. Jo? Pro diváky, jo? Děkujeme, pořadatelé. Dnesku kolik? Ondru, pod balonem. Dvě určitě. Pět. Ješáku, proč? 3 minus 5. Dlouhé, tak jdeme až odražený. Pojď to! Pojď to! Pojď to! Pojď to! Pojď to! Radku, pozor! Kuzlacič! Kuzlacič! Skočí. Pojď s dlouhým balónem, zkus to dlouhý! Dobře, hasič! Výborně. Pojď! Pojď tam, Jony! Pojď tam, Jony! Dlouhý balón! Smetí! Pojď, smetí ho! Váchyč, dělej!
Spadne, spadne, dobře. Pojď on ještě. Ondro! Do nohy. Pak ještě doma. Zára, zára! Hasič? Dobře, hasič. Nechni, nechni, dovolaj! Liši, osad, liši, liši! Kuba, liška! Nemohl rád. Fauly, fauly. Jo. Pojďte, pojďte! Slávo! Poslední stanáka, pojďte do Vápra! Pojďte do Vápra, Slávo! Jory, Ondro, do Vápra běžte! Poslední balón! Kdyby měl být konec, ne? Poslední stanáka, pojď! Pumpa, běž to rád! Pumpa! Běž to rád! Kary! Kary! Ondro! Hasák! A nedlouhý balón, jo? Honza, dlouhý balón! Jeňu, nezalezej! Nezalezej tam! Pojď do brány, pojď tam, pojď! Radku! Radku! Světi, vylez! Nedlouhý balón, světi, vodá to do prázdný, pojď! Dejte góla, ty vole. Pojď! Dobraj to! Pavle, pohle! Jo, najednou, ne? Ještě! Piči! Fotbal vymrdaný.